Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Čunka. To je katastrofa. Žádná smlouva na obzoru. Možná bychom se měli přeškolit. Dobrý nápad. Co takhle na loupače, Brambor? Ale Janelin, pořád ještě jsme tu zákazníci a po těch přece nemůžeš chtít. Zjevně ti ještě nedošlo, že zákazník se vyznačuje tím, že za to, co dostává, taky platí. Proto ty nejsi žádný zákazník, ale příživník. A proč se pořád musím nechat urážet? Vážně si snad myslíš, že bych nebyl radši bohatý a zdravej než chudej a nemocnej? Od kdy ty jsi nemocnej? Z těch tvých věčných výčitek by musel onemocnět každej. A zraňuje mě to tím víc, že jsou to výčitky od starý přítelky. Něco mám dělat? Smlouvy nepadají z nebe. Musíte vidět, to je něco. Venku je taková věc, ani nevím, co to je. Co? Hektor, rychle ven. Podívejte se, jak je to veliký. Co to je, Gvizdo? Zapiš si za uši, mladá dámo, že tohle je Džunka, tradiční nákladní loď z východu. Aha. Koukněte se na to oblečení, celkem šik, ne? To si dneska člověk musí navléct tyhle hadry a uplíst si cop, aby byl šik. Zdravím vás, šlechetní lidé. Nechť vás jarní vánek oblaží vůní tisíce květů. Dovolte, abych se představil Xivangyu, obchodník a speditér k vašim službám. Vítejte v hostinci u chrápajícího draka, pane Zing Zang Zong. Já jsem Janelin Hostinská. A to je moje dcera Zaza. A ti dva to jsou mý zákazníci. Najednou. Okouzlující dámo, na první pohled je jasné, že jste přítelkyní krásy a také líbých vůní. Voní to v skutku uchvatně, musím říct. Všechny tyto vůně jsou pro vás k mání za pouhých 10 000 zlaťáků. 10 000 zlaťáků, to je lichva. Chtěla bych vidět toho blázna, který dá tolik peněz za voňavky. Poslyšte, pane, ten létající stroj je váš? Máš určitě na mysli létající princeznu. Ano, to je má obchodní Džunka. Líbí se ti? Má nesmírnou cenu. Je to podobný stroj jako náš vrtulník, jen trochu větší. A to znamená obtížnější řízení i parkování. Promiňte, ale něco takového nelze srovnávat s luxusní obchodní lodí, která je uspůsobena na dlouhé tratě. Právě teď se vydávám na ostrov Klár, ale bohužel jsem se cestou stal obětí dračího útoku a přišel jsem přitom o svou hlídku. Scháním proto odvážné bojovníky, kteří by střežili náklad. Proti drakům? Hned mi bylo jasný, že my dva si budeme rozumět. Já a můj kolega jsme ti nejlepší lovci draků. Nic lepšího vás nemohlo potkat. Je to tak, oba jsou velmi žádaní přímo na roztrhání. Dobře, kvůli tomu dračímu útoku jsem už ztratil příliš mnoho vzácného času. Výborně, teď už to jen podepište tady, tady, tady a tady. Šlechetní lovci, dovolte, abych vám představil svou skromnou posádku. To je pan Bolo a Pingyu. Bratránek Hektor, bratránek Pingyu. Naschle a brzy se vraťte. Šťastnou cestu a nevracejte se bez vakuplýho zlaťáku.
vždycky byly vyrobeny jen z toho nejvzácnějšího dřeva. Tohle je moje kabina. Zařídili ji podle mých požadavků. Tohle je náklad. Snad ani nemusím zdůrazňovat, že má obrovskou cenu. To už jsem pochopil. Já? Jen pojďte, pane Liančů, prohlídka ještě neskončila. Musíte se s lodí seznámit, abyste ji mohl řádně střežit. Tady je naše strojovna. Tenhle geniální pohon jsem vynalezl já sám. Jedná se o špičkovou technologii. Jo, ujde to, ale není třeba kolem toho dělat takovej povyk. Je to obyčejný šlapací systém. A teď to nejdůležitější. Velitelský můstek letající princezny je v něm skutečně celé jmění. Trochu zastaralý, ale funkční. Princeznu může samozřejmě ovládat jen vynikající pilot. To je něco jiného než nějaká dětská hračka, že, Gvizdo? A tady končím s prohlídkou, jinak si začnete myslet, že se vychloubám svým bohatstvím. Kdo, vy? O ne, vy jste stělesněná skromnost, vážený pane Zing-Zang-Zongo. Xivang-Ju, děkuji. Ale dost řečí, vyplouváme směrem k ostrovu Klar. Bratránek Pingu, Hektor Svalouš, Pingu Slimák. Bratránek Hektor, Pingu víc Svalouš, Hektor víc Slimák. Bratránci, co to tam je? Šlápněte do toho, ztrácíme na rychlosti. Tak dětská hráčka, co si o sobě ten chlápek myslí? Myslí si snad, že může někoho pomlouvat jen proto, že má prachy? Nejvzácnější dřevo je v tom celé jmění. Na to určitě. Ten nemá nejmenší ponětí. Něco tu cítím. Vypadáš jako duchem mimo. Je ti něco? Něco se mi tu nezdá. Ve vzduchu je utrpení. A taky tu cítím strach. Je to zvláštní. To bude nejspíš strach tohohletoho Zing-Zanga. Říkám ti, že když má takovej strach z útoku draka, není to takovej machr, jak se dělá. Je to něco většího a taky ušlechtilejšího. Pust to z hlavy. Máme parádní smlouvu a cestujeme zadarmo. Co by se nám ještě mohlo stát? Ještěrek, co se to děje? To jste si nemohl vybrat jinou cestu než skrze padající kameny? To je zkrátka na Klar, příteli, máme naspěch. Ale já nemám chuť nechat se ukamenovat zbytkama zaniklých ostrovů. Vězte zkušenýmu pilotovi, tohle je moc nebezpečná cesta. Dobrého pilota to nevyvede z míry. Já jsem na to zvyklý, pane Gvizdo. Dívejte se, můžete se něčemu přiučit. Co to s vámi je, pane Gvizdo? To vám můžu říct hned. Mám vás chránit před drakama, ne před skalama. No u všech fousů pfuj honka. A nechte mě sem v pořádku. O vás se vůbec nebojím, spíš mám strach o ten kompas. Všichni zůstaňte na svých místech! Snižte výkon na polovic! Rozkaz! Tak moment, vy opravdu chcete udržet tenhle kurz a navíc ještě bez kompasu? Nechte to na odborníkovi! To není možný! Ale, tenhle ostrov přece od někud znám, že bychom tu už byli? No jasně, to je ten samý ostrov, co před hodinou. Nazdárek! Vy jste mi teda fakt odborník kroužit pořád dokola. Pingu, zastav stroj i hned! Ale co pak to, že bychom snad měli menší problémek s orientací, pane kapitáne? U všech fousů pfuj honga! To je vaše vina! Úplně jste mě těmi svými narážkami poplet! Jo, já? Ale já se přece jenom dívám, abych se něčemu přiučil, ctěný pane kapitáne. Jídlo! Ne, nejdřív práce, jasný, pak teprv polední pauza. Jak to, že stojíme?
Je to neuvěřitelný, ale zabloudili jsme. Taky máme zničený kompas. Kolem nás zuří kamená vichřice a brzy bude tma. Zkrátka všechno v nejlepším pořádku. Už chybí jen, aby se objevil drak. Co to bylo? No co asi, přece draci. Hrůz a rovnou si najednou. To se jen tak nevidí. Tihle draci obvykle nejsou vůbec útoční. Každopádně teď útočí. A vy jste placení, abyste nás ochránili. Tak to račte udělat. Pane Volo, Pingyu, k dělům rychle! Hektore, Janču, do svatého Jiří! A teď se ukáže, jestli je to dětská hračka. Gvizdo, dávej pozor, Gvizdo! Haha, to byl první. A druhej. A třetí, tak to by bylo. A hotovo. Bez vás stačí pár kousků ve vzduchu a ty potvory jsou fuč. Ty už se tady neukážou. Dobrý drak, kaput. Přátelé, udělali jste na mě velký dojem. To nic nebylo. Ani jsem se do toho pořádně neobul. Ale to nevadí, zkrátka. Kdo umí, ten umí. Byli jen tři, není třeba dělat kolem toho takový povyk, že? Pingyu a pan Volo na místa, letí se dál. Pan Voňavkář už není tak na koni, že? Ano. Mohu vám pomoci? Chtěl jsem se jen podívat, jestli se tím útokem nepoškodil náklad. To je od vás laskavé, příteli, ale to je můj úkol. Vy musíte zůstat na můstku, to je rozkaz kapitána Xivanyua. To podal bys mi dračí lexikon, rád bych se o těch dracích ještě něco dozvěděl. Proč? Chceš si zjistit, kde mají slabý místa? To přece není nutný, to už si přece viděl. Takže co bys... Chci si jen ověřit, jestli jsou za normálních okolností neškodní. No možná, že jo, ale k čemu nám to teď bude, když už nás ty potvory stejně napadly? Budem vědět, že k tomu měli nějaký důvod, nemyslíš, Gvizdo? Takže, pane Bolo, během noci přistaneme, přichystejte náklad. Výborně. Tak tohle je to pravé. Paráda. Konečně zase budeme mít pevnou půdu pod nohama. Co to tady tak krásně voní, jako by se tu někdo vykoupal? Pro vaši informaci, velectěný pane Gvizdo, toto je Orchideus olfactus magnatum. Pověstná svou intenzivní vůní, která přehluší všechny ostatní pachy. No jo, nevoní to špatně, ale co s tím? Samá práce, chudák Hektor pořád jen tím. Vyhledal jsem si ty draky, je to druh Kasopaos. Měl si pravdu, člověka nikdy nenapadají. Kromě stylu lítání našeho Zing Zang Zonga mě nenapadá nic, co by je mohlo tak rozčílit. Na lodi musí být něco, co v nich vyvolává zuřivost. Třeba chtějí štípnout nějaký parfém, aby se mohli navonět. Ty zuřivý bodlináče jsem měl pořád v zádech a najednou jsem se ocitl ve slepý uličce. A tak jsem si řekl, člověček, vyzdal si v pěkný šlamastice, co teď? Otáčím se, vytahuju meč a... Pingyu, když jsem říkal, že máš umýt nádoby, myslel jsem vodou, ne jazykem. Pingyu, chutná moc! Je to rád nádobí, dobrota moc velká.
Tak kde jsem to skončil? No jo, vytahuju meč a chystám se na útok. Ty rozuzený podlináče přitom nespouštím z očí. Blablabla, gvizdo strašpitel, jo. Vaše vyprávění je docela napínavé, ale ani život z Peditera není žádná nuda. Jednou se do naší džunky dostala banda hrozivých pirátů. Odvážně jsem se jim postavil a vyhodil jsem je z paluby. Hrozně lhát, schovat se, taky strašpitel. Jednou se na mě vrhla horda zvoucích létajících draků. Vytáhl jsem z ohniště hořící. Vidím, že život lovců draků je na výsost fascinující. Gvizdo si ty historky vypráví po svém. Ve skutečnosti to není tak dramatické. Lovec potřebuje trpělivost a výdrž spíš než vypravěcký talent. Ksivank Yu je úplně stejný. Život z Peditera taky není samá legrace. V první řadě je to hodně tvrdá práce. Povězte mi, pane. Co je v té bedně na lodi? No co? Jsou tam parfémy a pak další zboží. A co ta plachta? Některé vonné látky nesnesou denní světlo. Prožíváte s panem Gvizdem jistě mnoho dobrodružství. Ano, být lovec to je moc pěkné povolání, pokud se držíte určitých pravidel. Všichni draci nejsou nebezpeční. Ne. A ty neškodné je třeba ušetřit. No například zrovna ti, co nás dneska napadli, jsou za normálních okolností úplně neškodní. Co se děje, Liančů? Cítím ve vzduchu draky. Někde docela blízko. Cože? Vy cítíte draky ve vzduchu ještě před tím, než se ukážou? Ano, a taky už od začátku naší cesty tu cítím přítomnost něčeho vznešeného. Liančů, myslím, že vám musím něco říct. V té zakryté bedně je... Draci! Vracejí se! Pinkyu musíme přidat na rychlosti! Pánenko skákavá, ty teda nesedce sem! Ale ano, když vletíme do bousky, žádný strach, stěny gvězdo, ukážu vám, jak letá skutečný pilot. Tak my prcháme před drakama a přitom se necháme srazit bleskem. Prosím vás, pane Gvizdo, tak zkušený pilot přece nebude mít strach z takové malé bousky. Držte se pevně! U řídkého fousu pfuj honga. Zdá se, že poškození lodi nebude tak hrozné. To je dobře. Musíme si pospíšit s opravou. Já s panem Bolem se postaráme o balóny. Vy opravte džunku, aby byla letuschopná. Hele, Liančů, jsme lovci, žádný opraváři. To bude asi za příplatek, ne? Podívej se na to. Svatá drakoto, vidíš to, co já, Liančů? To je přece kukla královny Xiao Pao. A proto po nás jdou ti ostatní. Chtějí osvobodit svou královnu. U všech chlupů v nose starého pfuj honga, co tady vy dva čmucháte, co? Otázky bychom tu měli klást my. V naší smlouvě nestojí nic o střežení ulovenýho draka. Přesněji řečeno jeho kukly, drahý příteli. Nejspíš by vás ale mohlo zajímat, že na téhle kukle vydělám jmění a vy možná také, když budete stát za mnou. Ale jak, co máte s tou kuklou za lubem? Chci z ní opatrně vyextrahovat tekutinu, kterou obsahuje. Ta by poté měla přijít krátce na vzduch. To ovšem způsobí odporný zápach. A nakonec z ní připravím jedinečný a luxusní parfém. Na Kláru mi to vynese balíky peněz a zrovna tak na všech ostatních východních trzích. To je naprosto nepřijatelné. Pojď k bistu, jdeme. Ale to nemůžete. Podepsali jste smlouvu. Jenže vzhledem ke zvýšenému riziku by se naše odměna musela strojnásobit. Takového zločinu se nehodlám zúčastnit ani za milion zlaťáků. Hodně štěstí, pane Bolo. Budete ho potřebovat. Bratránek Pingu. Žít blaze, ju. Panenko skákavá, co to mělo znamenat, Liančů? Vypovědět tak výhodnou smlouvu, když jsme měli tak silnou vyjednávací pozici. Draci tam! Tak jsou tu zase. Dlouho jim to netrvalo a našli si nás. Ty chudáci vězí tam dole jako v pasti. Bratránek Pingu. Možná jsou to lumpové.
ale tohle si nezasloužili. Ne. No jo, tak budeme zase zachraňovat celý svět. Za chvíli budeme jako Karel Werner z Vizmutu. Dělej rychle, zvyšuj tlak! Voda už pryč! Jsme ztraceni! Ne! Už letíme! Nikdy bych neočekával, že tak neohrožený lovec draku se tak rychle zdekuje. Ale ne, jde mi přece o vaši osobní bezpečnost. Co? Pojďme, musíme osvobodit královnu, to je naše jediná šance. Co to děláte s mou kuklou? Moje kukla, moje drahocená kukla. Nechte ji. Liančů, pozor, pozor, drak. Co to bylo? Darovala vám život. Děkuji vám, šlechetní přátelé. Bez vás bychom byli ztraceni. Ode dneška budu obchodovat jen s parfémy z orchidejí. Sice to tolik nevynáší, ale je to méně nebezpečné. A draky přenecháme raději zkušeným odborníkům. Kvizdo smrtě, to... Co je? Máš pravdu, to je teda puch. Ale víte, že tahle tekutina je nejdůležitější složkou nejdražších parfémů? Jste barbaři. O něčem takovým nemáte ani ánung, to je mimo vaše chápání. No dobře, uvažuju nad tím, že tentokrát se vykoupu dřív než za čtvrt roku. Co si o tom myslíte? Přestaňte se smát. České znění připravili Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká, Alice Škochová, Jarmil Hampacherová, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková a Libor Hruška. Česká televize 2013.